Jsme v místnosti Univek a já tady vítám po přestávce Vojtěcha Vítka. Předávám mu slovo. Tak děkuju. Takže mé jméno, jak jste pochytili, Vojtěch Vítek. Pracuji jako vývojář v Red Hatu v Brně na projektu, který se jmenuje OpenShift. A budu dneska prezentovat, jak jste si všimli, něco, co by mohlo zajímat vývojáře mobilních aplikací. Ukážu vám, jak OpenShift se dá lehce použít jako backend pro vaše mobilní aplikace. To znamená, ty mobilní aplikace budou komunikovat prostě s nějakým serverem, který je v cloudu na různých serverech. Předem bych ještě rád řekl, že já jsem opravdu vývojář, to znamená, já stojím za tím vytvářením těch věcí, těch serverových věcí. Nejsem prezentér, máme několik prezentérů v Red Hatu samozřejmě, pro projekt OpenShift, to jsou takzvaní evangelisti. Ovšem všichni jeden, který je v České republice, tak musel odjet zrovna do Londýna, takže já jsem to za ně převzal. Takže slajdy jsem maličko přebral po svém kolegovi, ale samozřejmě jsou to de facto moje slajdy. Jo, tak jsem tam nevymazal asi nějaký slajdy. Tak, co je cloud? My v OpenShiftu si myslíme, že cloud je opravdu dobrá věc, která dramaticky bude pomáhat i v budoucnu, zachrání svět a podobně, ale nejdůležitější věc, hlavně to, ten cloud v budoucnu bude schopen nějak změnit vaše fotografie, aby vypadaly dobře. Takže co je to ten cloud? Tento obrázek nám krásně vysvětluje strukturu, kde se nachází ten OpenShift. Takže úplně na spodu je Infrastructure as a Service, což je věc, kterou veřejnost vnímá jako to slovo, jako ten cloud. Uprostřed máme Platform as a Service, to je to, o čem budu mluvit celou dobu, OpenShift. A nad tím ještě Software as a Service, což už teda je opět něco nad tím, co se dá postavit právě na tom OpenShiftu. Takže Infrastructure as a Service. To jsou nějaké servery, které dostanete, říká se tomu cloud. Je to například v Amazonu, Amazon AWS. To znamená, tam dostanete nějaký servery a vy se o ten svůj cloud musíte starat se vším všude. To znamená, nainstalujete si operační systém, nebo si je vyklikáte, že vám ty servery automaticky nainstalují operační systém, a potom o všechno už se musíte starat sami. To znamená, nastavovat databáze, nastavovat aplikační servery, což může být třeba Apache, může to být nějaký Java server. Musíte nastavovat firewally, DNS a de facto všechno máte na svá bedra. To znamená, de facto potřebujete spoustu ajťáků, kteří se vám o to starají. Software as a service, to už je teda věc, která je přímo na míru například té mobilní aplikaci. To znamená, je to nějaký software, vy můžete použít samozřejmě software třetí strany, kde ta aplikace komunikuje s tou službou a ta služba už je něčím omezená. To znamená, pokud máte třetí stranu, software třetí strany, tak vy asi těžko budete tu třetí stranu jí říkat, hej, změňte mě něco tady, aby moje aplikace dokázala tohle. Jo, to nejde úplně jednoduše. Jste prostě omezený nějakým setem funkcí, které vám oni nabízejí. Dobrý příklad je třeba věc, která je samozřejmě od Google, Google Apps a podobně. Co se týče Appcelerator, což je poměrně nová věc, tak oni ten svůj software as a service pojmenovali dokonce Mobile Backend as a Service. Uvidíte v následujícím demo. Já vám ukážu. Může to být velmi, velmi příjemná věc a pomůže vám ve vývoji mobilních aplikací.
ovšem opět jste nějakým způsobem omezeni. Platform as a service. Tak na rozdíl od infrastructure as a service, už nemáte jenom nějaký servery někde, které musíte administrovat, ale vy už dostanete přímo platformu, na které budete vyvíjet. To znamená, vy se staráte už jenom opravdu o kódování, my se staráme o to, aby to běželo, celá ta struktura, všechny servery i aplikace, například Apache s PHPčkem, vy dostanete prostě Apache s PHPčkem a už ho můžete rovnou používat a užívat. Co ten OpenShift vlastně nabízí? Nabízíme spoustu jazyků, na kterých můžete vyvíjet. Od Pythonu, přes Java, přes PHP, Ruby, Node.js. De facto každý jazyk, který lze využívat na Linuxu, tak můžete spouštět na OpenShiftu. Proč byste měli používat OpenShift? Protože je to opravdu rychlé. Protože je to fakt jednoduchý. Jak jednoduše vytvořit nějakou aplikaci na cloudu. A ta docela důležitá další věc pro vás je, že to je zdarma. A samozřejmě nesmím zapomenout na to, že OpenShift je projekt Red Hatu. Red Hat celý je open source. Takže, co byste čekali od OpenShiftu? Opět open source. S OpenShiftem můžete pracovat úplně stejně, jak jste byli zvyklí doteď. To znamená, můžete používat svoje IDE, například Eclipse, máme do něj pluginy, nebo můžete využívat jiný editor, který zvládá SFTP, nebo SSHčko. Dál můžete komunikovat s OpenShiftem pomocí REST API. Potom máme set tool, command line tools. To vám také budu ukazovat. A co je důležité, tak samozřejmě Git, verzovací systém používáme. A můžete využívat i Jenkins nebo Maven. A co je opět důležité, tak je, že OpenShift není závislý na žádné platformě. My teď teda naše servery běží pouze na Amazonu, na EC2, ale vzhledem k tomu, že jsme open source firma a snažíme se nebýt závislí na nikom, tak jsme schopni v budoucnu se přehodit během pár sekund třeba na Rackspace nebo úplně jiného providera toho infrastructure as a service. Co je velké plus, které vám dneska v tom tutoriálu ukážu, tak je, že celý OpenShift je opravdu dobře provázaný jak s Titaniem, tak i se Zen Studiem. Znáte někdo Titanium Studium? Znáte někdo Zen Studio? Super. Takže to vás potom bude zajímat. To Titanium Studio, to je opravdu zajímavý. Dá se na tom jednoduše vyvíjet mobilní aplikace a to si následně ukážeme. Co je důležitý? My pro vás děláme autoscaling. To znamená, když budete mít velký trafik na ty naše servery, které u nás budete mít, tak my dokážeme pomocí Amazonu ty servery rozšiřovat. Pokud se zaregistrujete na OpenShift jakožto vývojář, tak dostanete 3 servery v cloudu zdarma. A garantujeme, že ty servery budou navždy zdarma. Což si myslím, že je docela výhodná nabídka. Jediná věc, co po vás chceme, je e-mail a heslo. To není nic moc složitýho. Takže, jak se jednoduše přihlásit do toho OpenShiftu? OpenShift.redhat.com
a nejlépe, abyste využili promokód DevFest. To vám v budoucnu zabezpečí ještě čtvrtý server, který bude zdarma. Takže já si myslím, že taková ta úvodní složka byla řečena a nyní se pustíme do toho tutoriálu, abych vám ukázal, jak se jednoduše vyvíjí aplikace pomocí OpenShiftu. Takže první demo, které budu ukazovat, je vytvoření aplikace pomocí command line tools. Takže já se tady přepnu do konzole. Ty command line tools pro OpenShift vždy začínají klíčovým slovem rhc, což je ten command. Takže chci vytvořit aplikaci, která bude běžet na cloudu a bude běžet na PHP 5.3 na Apache. Takže napíšu rhc app create pomlčka a, což je jméno aplikace, tak to pojmenuji jednoduše PHP. Pomlčka t PHP 5.3, protože chci vytvořit server, kde bude běžet PHP 5.3. O zbytek se postaráme my, OpenShift. To znamená, OpenShift vám vše nastaví. Takže co se děje teď? Teď už se opravdu vytváří teda ten server pro mě, někde na cloudu. Vytváří se mě instance serveru. Nastavuje se mě Apache. A do toho Apache samozřejmě vkládám rovnou to PHP. Teď byste si říkali, že pokud byste nastavovali Apache s PHPčkem třeba na localhostu, tak to bude trvat, já nevím, půl hodiny, dvě hodiny. Možná s tím ani nebudete spokojený, budete muset nastavovat spoustu věcí. My už to máme hotové. Tady už je vidět, že aplikace byla vytvořena a co se teď děje, je, že se propagují DNSK, abyste na to mohli přistupovat pomocí protokolu HTTP. Ano, takže čekáme ještě na ty DNSK. Jinak ta aplikace už by měla být opravdu vytvořena. Ano, dotaz? Takže dotaz, pardon. Dotaz zněl, jestli v tom PHPčku budou dostupný další moduly a podobně. Ano, takže za prvé, Modre Bright máme vypnutý. Pardon, zapnutý. Samozřejmě zapnutý. To, co se děje na tom cloudu, je, že vy tam máte vlastní instanci a máte tam vlastní instanci Apache, který tam běží. A vy máte možnost ho nastavovat, jakým způsobem chcete. Jo? Takže máte tam ini soubory pro PHP, máte tam config soubory pro Apache. To znamená, cokoliv chcete změnit, si můžete změnit. A takový ten základ, ten default set nastavení, už tam máme hrnout teď. Takže se na to podíváme. Takže tohleto, co kopíruju, tak je URL stránka defaultní. Tak se na ní podíváme. Tak, koukám, že chviličku musíme čekat na DNSka kvůli Wi-Fi spojení zde konferenčním sálu. Tak, a toto je první naše stránka, která je opravdu už teď na cloudu s vaší instancí Apache. Jak to dokážu? Dokážu to úplně jednoduše. Půjdu zpátky sem. Dostali jsme SSH přístup na tu mašinu, kterou jsme právě vytvořili někde na cloudu. Takže máte SSHčko na tu mašinu. Můžete si s ní dělat de facto, co chcete. Omezení tam samozřejmě jsou. Jelikož to je platform as a service, to znamená, my vám dodáváme ten server a ty věci kolem, tak nemáte teda root access. Ale máte možnost nastavovat všechny věci,
které pro tu aplikaci potřebujete. Tak já takhle skopíruju to SSHčko, ukážu vám, že se tam opravdu dokážu připojit. Teď se připojuju teda do té naší instance. My těm instancím říkáme gears. Můžete si to představit jako box, který běží uvnitř serveru někde. A ten box je prostě jenom váš. Nikdo do něj nemůže koukat, nikdo vám do něj nemůže zasahovat. Dokonce ani my, ani admini OpenShiftu. Prostě je váš, kompletně. Takže teď už jsem opravdu na té mašině. Jo, vidíte to. Normální Linuxový terminál. Jak si můžete všimnout, když jsem zadal klasický Linuxový nebo Unixový příkaz uname-a, tak opravdu běžíme na Linuxu, běžíme na Red Hat Enterprise Linuxu, který má podporu. To znamená, co se týče bezpečí, security holes a podobně, tak to je dostatečně zabezpečené. Nemusíte se vůbec starat o Linux, nebo Unix, nebo na čem vůbec chcete ty vaše aplikace běžet. Všechno je vyřešeno za vás. Tak teď jsem vám ukázal, jak se připojím SSHčkem do té mašiny. Teď zkusíme teda už něco změnit v té aplikaci. Já jsem vytvořil aplikaci, která se jmenuje PHP, takže teď se do ní podívám. Tato složka PHP, do které jsem se právě teď dostal, je Git repozitář aplikace, kterou máte na tom cloudu. To znamená, já ji teď budu měnit. Jdu do adresáře PHP, index.php, což je mimochodem přesně tato stránka, kterou vidíte. Jo? Tu jsme tam dali prostě by default. Tak ji právě změníme. OK, tak já řeknu... Vymaš a zkusíme tam dát jenom nějaký vzorový PHPčko. Je to všechno pod Gitem, takže já teď samozřejmě musím ty změny nějakým způsobem commitnout. A dám git push. Co dělá ten git push? Ten mě právě z toho lokálního adresáře, který jsem si vytvořil, tak mě všechny ty změny kopíruje na ten cloud. Co se děje při tom git push? Je poměrně zajímavý. Uvidíte to hned za chvilku, hned co se načtou ty DNSka a dostaneme se teda k tomu cloudu. Takže já vlastně ty změny teď strkám na ten server a ten server mě restartuje Apache. Je to tam. Takže máme restartovaný Apache, máme novou stejnou instanci a už tam máme vidět ty změny. To je poměrně rychlá věc, jak se dostat ke svým PHPčkovým zdrojům. Tak další věc, co vám chci ukázat, je stránka openshift.redhat.com. Kde máme vytvořené GUI rozhraní, kde si můžete ty svoje gíry, neboli ty svoje servery, manažovat. Takže podívám se do My Account, kliknu na My Applications a vidím, že tam opravdu tu naší vzorovou aplikaci, kterou jsem pojmenoval PHP, mám ji tam. Teď zkusíme pomocí toho GUIčka přidat další aplikaci. To znamená, je to de facto to samé, co jsem dělal předtím pomocí té konzole a těch příkazů, akorát to teď udělám pomocí webového GUIčka. Takže přidám další aplikaci.
Nyní si musím vybrat typ aplikace. Tady vidíte, kolik různých serverů a jazyků podporujeme. To znamená, můžete používat Java, můžete používat PHP 5.3, které je tady, můžete používat dokonce PHP, které běží na Zend serveru a využívat nějaké features, které poskytuje Zend Studio, a což je například, já nevím, debugging online s tím PHPčkem a podobně. Node.js, to by vás jako vývojáře mobilních aplikací mělo zajímat. Pardon, ještě jednou. Mluvíme o Node.js. Takže pokud tady je pouze 0.6, tak zatím podporujeme tu 0.6. Cartridge, to je věc, ke který se dostanu za chvilku. Jo. Jinak vidíme, že můžem vlastně, jak jsem říkal, cokoliv máte na Linuxu, jakýkoliv jazyk, můžete rovnou s tím frčet. Python, Ruby, Perl, Java. Tak já třeba vytvořím aplikaci Node.js. Musím jí zadat samozřejmě název. Já nejsem moc zdatný na vymýšlení jmen, tak jsem opět dal jenom Node.js. Tak, a nyní už se nám opět vytváří. To znamená to samé, co jsme předtím viděli v konzoli, teď dělá za nás to GUIčko. Opět se vytváří naprosto nová instance v serveru a vytváří se tam ten aplikační server pro Node.js. Tak, je to tam. Jo, takže opět si můžeme naklonovat ten repozitář, aby jsme tam mohli pushovat změny a opět se samozřejmě na tu stránku, která už teda běží, můžeme podívat. Jo? Je tady opět ten samý by default stránka, která ovšem teď už běží na Node.js a ne na PHP. Takže to byly command line tools a nebo web. Teď se dostáváme k dalším věcem, a to je integrace s IDEs. Takže teď například ukážu Zend Studio. Takže otevřu si Zend Studio. Tato verze je 9. Teď dokonce bude vycházet 10. Ale už i ta 9 má velice dobrou integraci s OpenShiftem, což můžeme vidět úplně jednoduše takhle. Dám File New, Other, PHP Project from OpenShift, Next, Project Name, Zend Project. Nyní Add Target. Co dělá ten Add Target? To je přesně to, co jsme dělali doteď. To znamená, chci vytvořit novou instanci serveru na cloudu. Takže se musím přihlásit se svými přihlašovacími údaji. A vytvořím tu instanci. Teď vlastně se děje úplně to samé, co jsme dělali doteď. Jo? Takže vytváří se nám nová instance na cloudu, kterou můžu používat přímo z toho Zend Studia. To znamená, já tady mám nějaký gear,
který pojmenuju teda Gear. Tady zadám heslo. Heslo, který je pro Zen server. To znamená, já potom můžu dokonce administrovat ten Zen server. Což vám ukážu za chvilku. No ale mezi tím teda, než se nám toto všechno donastaví, tak můžeme začít vytvářet další demo, a které bude už teda s tím Titaniem. Takže, já si vytvořím novou aplikaci, kterou pojmenuju BeerShift. Poběží na PHP 5.3. Aha. Tak nechám ji vytvářet. Podíváme se, jak jsme na tom tady. Otázka zněla, pokud je rozdíl mezi placenou a neplacenou verzí. Takže OpenShift je teď v takzvané development fázi. To znamená, všichni developeři, kteří to využívají, to mají zdarma. My garantujeme, že to, co jim teď nabízíme, což jsou teda ty tři díry zdarma, tak budou navždy zdarma. Red Hat se ještě nerozhodl, nemá vytvořený business model pro velké korporace, takže proto nemůžu na tuhle otázku ještě odpovědět. Myslím si, že bude tak do několika měsíců to bude asi vyřešený, jo? Teď jsem kliknul na Test Connection. Což vlastně mě spojí to Zen Studio s tím serverem. Ano. Jo, není to vlastně virtuál, je to něco maličko jiného než virtuál, ale SSHčko tam naprosto stejně funguje. Ano? Takže pokud budete mít aplikaci na třeba Node.js 0.6, vytvoříte tu aplikaci, tak my potom poskytneme jakoby nový gear, který bude 0.8, a pokud vy budete chtít upgradeovat svoji aplikaci na tu 0.8, tak ji tam přesunete a jednoduše akorát switchnete ty DNS. Rozumím. Jo? Když ji budu chtít provozovat na 0.6, jde třeba nějaký čas, do kdy můžu, nebo tak? Toto podle mě ještě není rozhodnuté, ale já si myslím, že by to tam mělo prostě držet. Ano? Když teď jako neřešíme jako vůbec té platformy, jakože do JS, ale spíš mezi než jako ty věci typu ještě to nad tím, jako Linux, jako to aktualizace dělá, už to ta mašina sama. Aktualizace Linuxu, o to se stará OpenShift. Jo, to znamená, kdykoliv bude nějaký problém v Red Hat Enterprise Linux, tak automaticky my aktualizujeme servery. To se všechno děje v pozadí, nemusíte to řešit a vždycky víte, že tam máte tu nejnovější verzi. Tak, já tady pokračuju ještě s tím BeerShiftem. Takže k té aplikaci, která je PHP 5.3, nyní připojím cartridge. Cartridge jsou přídavné moduly do té aplikace. Nyní to bude databáze NoSQL. BeerShift. Ano, takže teď přidávám do té aplikace NoSQL databázy MongoDB. Co se nám stalo tady?
Takže to Zen Studio už to všechno dokončilo. To znamená, má spojené ten gear s tím Zen Studiem. Já v něm můžu vytvořit aplikaci, schválně vytvořím aplikaci Zen Framework. Víte, že Zen Framework asi nebude úplně maličká věc. Ovšem tady můžete vidět, jak rychle se ta aplikace deployuje na server. To znamená, teď co se děje, teď se kopíruje celý ten Zen Framework, ty zdrojáky, na ten cloud a rovnou se to na tom Zen serveru spustí. Tak, než se to tady dokončí, budeme pokračovat ještě tady s tím MongoDB. Takže první věc, mám tady nějaký údaje na tom MongoDB, takže ty si radši skopíruju. Tak. Takže dokončím ještě to Zen Studio. Application. Vidíte, že ten Zen Framework skutečně funguje. Takže views, scripts, index.php, což by měla být teda věc, která se nám tam zobrazí jako první. Jo, tady vidíte, že to je gear, dev test, rage cloud. Takže zadám gear, dev test, cloud, kam. A ta aplikace, jak vidíte úplně nalevo tamhle v tom stromu, se jmenuje Zen Project. Jo, takže vidíte, že skutečně ten Zen Framework funguje na Zen serveru. Mimochodem Zen server je věc, která je placená. V OpenShiftu ji máte zpřístupněnou zdarma. To je docela pěkná věc, no. Tak, já tady jenom změním teda tu velkou stránku, abyste viděli, jak jednoduše něco změním. Dev test. Dám uložit. Kouknu se na stránku. A až nám to ta Wi-Fi nás přístupní tady. Hurá, hurá, je to tam. Skvěle. Takže vidíme, jak jednoduše se vytvořím aplikaci PHPčkou nebo jakoukoliv jinou a hned s ní můžu pracovat. To je strašná výhoda toho Platform as a Service. Vy se prostě nestaráte o servery, vy rovnou můžete vyvíjet. Tak já můžu vypnout ten Zen server a naopak teď spustím další věc, což bude Titanium Studio. Tak jo. Tak, máme tady teda ten Beershift, ten projekt, který jsem předtím otevřel. Aha. Takže... do toho Titanium Studia chci importovat nový projekt. Bude to Git repozitář, někde z GitHubu. Já tam budu chtít zpřístupnit Beershift web, což je aplikace na jakoby pevný repozitář. Takže teď opět to Titanium Studium pro mě klonuje ten repozitář. Ano. Takhle. Jeden gír představuje de facto jednu aplikaci. My tomu říkáme jedna aplikace. Ovšem, pokud je to třeba Zen server, těch aplikací tam může být víc. To znamená, pokud vy si uděláte jakoby slash za tím URL, tak tam už si můžete dělat, co chcete. Ale jakoby doména je pouze jedna. A výkon nebo jestli se užijete
Ano, takže pokud máte teda ty tři servery zdarma, jak jsem říkal, tak ty mají 1,5 GB RAM a 5 GB paměť space, jo, hard disk. Pokud jste vývojář, stačí napsat na náš e-mail openshift@redhat.com a my vám tyhle ty věci můžeme ještě navýšit. Takže BeerShift Web už máme. Takže já teď půjdu do toho Titanium studia, který má repozitář work Titanium BeerShift Web. Tak. Teď dám git remote add. Tak nejdřív se musím samozřejmě podívat na to, kde to vůbec mám. Máte ještě někdo nějaký dotazy? Takže s tom Java, takže ty Eclipse pluginy si můžete dodávat sami. Těch pluginů tam je samozřejmě dostatek, jo, protože je to založeno na komunitě JBoss, to znamená všechny pluginy z JBossu tam samozřejmě dostanete. Ale já asi nejsem ten správný člověk, který by vám měl zodpovídat věci kolem Javy. Ještě nějaký dotaz? Ano. Ne, je to stále zdarma. Ještě nějaký dotaz? Jak je to se zálohováním? Tam jsou ty tři díry, které jsou jakoby zdarma. A třeba zálohování databáze a dalších věcí, jakoby někam externě třeba. Externě, tak to si můžete pomocí toho SSHčka externě stáhnout, že jo? Všechny ty data, sám. Nejde tam nastavit nějakou... Existuje tam něco jako snapshots. Nejlíp, když se podíváte na stránku openshift.redhot.com a tam se podíváte právě na ty snapshots. To znamená, vy můžete vytvořit nějaký snapshot celého toho gíru a máte vlastně jakoby zálohu v čase. Další dotazy? Existuje nějaké PHP hostingy? Ano. Nebo jít za toho, že povedme teraz nějaký tisíc aplikací PHP, když to tam běží, se nás presuní tam vám a budu vás používat jako praktický PHP hosting? My budeme rádi. Dál? Určitě jako provider za data. Běžíme na Amazonu, na Amazon serverech, který ručí za svoje servery. To znamená, oni ručí za nás. Jo, tak já bych chtěl vám tady dělat kontrakt s váma, uvozovka. To nám chtěl vás objednat, to znamená, byste za to vyručili energii. Ano. Jo, protože přesně tady k tomu tématu, jako ten Amazon je v tom, já teďka s tím dělám, ale nevím, jestli máte zkušenosti, ale v tomhle strašně nespůsobili. Jo, vy si zaplatíte nějaký golden něco, jako ať oni se starají o ty vaše servery. Ale ono vám to stejně pořád padá, mize instance, mize volumy a někdo vám to neříká. No, takže jakoby mě třeba bylo poměrně, jak tady ten systém, jak to všechno nabíhá rychle. A my teďka třeba děláme i k tomu, jakože tam děláme ty backupy, jak to říkal, ty zálohy. Protože to tam prostě musí být. Jo, jakmile v tom, vy tam nemáte ty zálohy, tak vy prostě ty instance ztrácíte, týdně ztrácíte čtyři instance, ty volumy se musíte tam mít ty zálohy. Takže to mě taky zajímalo, jestli vy tohle máte vyřešený, jako by s těma zálohama, jestli to tam nebo už funguje, jestli vy garantujete tady to, že teda ono to sice spadne na vás, ale nám to je, aby se to tam prostě šoupne, to mám zase stojí.
Tak teď, jak jsem říkal, jsme pořád v nějaké development fázi, takže nemůžeme zatím nic garantovat. Jo, ale ty snapshoty opravdu fungují, jak jsem vysvětloval. Nejlíp se to ještě pročíst teda na těch stránkách. A v budoucnu, pokud teda už přejdeme do té oficiální verze, tak za to ručit budeme. Ještě jenom poznámku. To se líbilo, že je to hrozně, když jsme dal vytvořit novou instanci, tak všechno jako tam brutálně rychle nabije. Ano. Jo, jak je to možné? Protože jako vytváření... Jasně, takže... Takže teď jsem pracoval v Americe. Jo, já jsem se připojil teda na východní část Ameriky. Ale OpenShift bude mít víc serverů, má ještě nějaké v Irsku a plánuje se ještě rozšiřování. Takže tohle je ve fázi, kde se to vyvíjí a myslím si, že v budoucnu pokryjeme i Evropu, Asii, Afriku i další kontinenty. Možná i Antarktidu. Výhoda tady toho je, že my prostě, když máte instanci něčeho a víte, jakou to má mít default konfiguraci, tak vy si můžete udělat nějaký snapshot. Jo? A právě pak vlastně vytvoření té instance znamená jenom nakopírování toho snapshotu. Proto je to tak rychlý. Pozor, my nevytváříme novou instanci na Amazonu, my máme vytvořené instance na Amazonu a my do nich jenom vytváříme virtuální boxy, což jsou ty gíry právě. Jinak mám tady tričko pro pána s brýlema, můžu? A druhé tričko tady pro vás. Tak, máme ještě nějaké dotazy? Ano. Takže plán je takový, že pro vývojáře, jakožto ty tři gíry, jak jsem říkal, že jsou zdarma, tak ty chceme prostě poskytovat naprosto všem. To znamená, jak tady byl dotaz, hej, přijdou za váma PHP vývojáři a začnou to používat. Ano, my víme, my to chceme a my chceme opravdu tu komunitu rozšířit obrovským způsobem. A Red Hat to bude všechno sponzorovat, protože celý ten business plán bude založený na velkých korporacích, a my ty vývojáře, ty jednotlivý lidi, chceme naopak podporovat, takže tam to bude zdarma. Odpověděl se? Ne, já jsem se ptal na to, jestli budete tohleto, jestli poukavšit, jestli teda, když já budu jako programátor, řeknu si, no jasně, dobrý, budu zaredět. Ano. Ano, ano. My pořád rozšiřujeme servery na Amazonu, už teď. Nejsme závislí jenom na Amazonu, do budoucna můžeme mít Rackspace, můžeme být úplně jinde, ale my to pořád budeme a pořád to rozšiřujeme. Další věc, kterou jsem chtěl zmínit, tak je, že OpenShift není jenom public cloud, ale poskytujeme i private cloud. To znamená, jelikož OpenShift je open source, tak vy si můžete vytvořit vlastní cloud, kde vám bude běžet vlastní OpenShift. A čas se nám uchylil do konce, takže jsem chtěl jenom zopakovat, že OpenShift je opravdu zdarma. A pokud chcete zdarma servery někde na cloudu, tak jednoduše zaregistrujte se na openshift.redhat.com a zadejte promo kód devfest. To je všechno a já vám moc krát děkuju.